zdravím všechny. Děkuju. Děkuju vám všem, že jste přišli na naši velkou otvíračku. Chci vám představit Claudine Wolf, vycházející stylingovou hvězdu. Vítejte v Intenzu. Super muzika, dokonalý! Dal bych tomu 11/10. Ten Monster Makeup je tak realistický. Na mě tak vyhlas ty šaty. Říkala, že je to mochačino. Fakt moc dobrý. Ostříháte u mě na vlkodlaka. Taky má monster kostým. To je fakt pecka. Vypadá úžasně. Ty jo, viděla jsi mě. Podívejte na můj účes, je úžasný. O jejich monstrózním stylu musím říct známý. Víš jistě, že to vypadá dobře? Rozhodně. Vypadáš teď nejmíň o 10 000 let mladší. Já si tím nejsem tak jistý. Hele, vypadáš výborně, Drákulo. No, kdo by to řekl? I mně se zdá. Jsem na tebe moc hrdá, Claudine. Díky, mami. Děje se něco? Měla by tu být Frankie. Zajímalo by mě, kde je. Jsem si jistá, že je někde tady. Mohla byste... Monster high, monster high, monster high. Come on, don't be shy, monster high.